Zdravím vás všechny, dneska jsem se vypravil na Okouny, na lov na smačka. Budeme používat asi mistral smačky převážně a je tu se mnou Lukajda, ale ten mi dneska bude pomáhat, protože si zapomněl věci. A uvidíme, jestli něco chytnem. Doufám, že by se mohl povést aspoň nějaký okoun, možná štíka, uvidíme. Tak užijte si video, budeme rádi za každý like a odběr a zatím čus. Tak první ryba na prutě. Krásný okoun. Kdy okoun? Budeme ho pustit. Tak, proházíme to kolem mola. Uvidíme. Mohla by tam být nějaká ryba. Většinou ti okouni jsou kolem mol. Tak dáme, zkusím hodit co nejbliž tomu. Necháme to trochu vyklesat. Tam nějaký větší. Krásný okoun. A je tam nádherný okoun. Tak toto je pecka. Perfektně zbarvený. Peckozní. Budeme se ukázat. Takže budeme se ukázat. Je to takový krásný macek. Taková 35 podle mě. No tak okolo 30. Budeme ho pustit. Tak uvidíme, jestli tady pod tím molem ještě bude něco. Ale myslím si, že už asi ne, protože jsme to vyplašili, jak jsme tady přišli. Ještě zkusím jedno dobré místo. Doufám, že nebudu mít vásku. Asi nějaká láska tam byla. Tak změnil jsem místo. Vypravil jsem se trochu na jiné místo. Teď nebudu chytat u mola, ale na takovém zajímavém místečku. Takže snad přijde ryba. Postavím se tak, ať se mi lépe chytá. Tak, je tam ryba. Další krásný okoun. Pojďme ho pustit. Uvidíme, co přijde dál. Tak, je tam nějaká ryba. No jasně. Okoun. Malý okoun. Budeme ho pustit. Zkusím to tady proházet. Uvidíme.
jestli něco přijde. Dneska je zajímavé počasí. Furt prší, teďka přestalo. Myslím si, že to je ideální počasí na ně. Takže snad přijde i nějaký větší. Už to máme tady u břehu. To nehodíme znova. Tady mi funguje i celkem spíše, že to berou blízko, než házet daleko. Většinou je stejně chytám u břehu ty okouny, takže taková je moje taktika. Ale samozřejmě zkouším chytat i dál. To tady proházíme. Půjdem dál. Je tam nějaká ryba? Malý okoun, půjdeme ho pustit. Tak, další ryba. A další malý okoun. Takže ho budeme vyháčkovat a než ho pustíme. Strašný vítr tady je. Měnil jsem místo. Uvidíme, jestli tam něco přijde. Necháme to trochu vyklesat. Tam byl. No, to bude asi nějaká váska. Tady bude nějaká váska. To vníme kousek jinam. Myslím tam u těch stromů. Tam chytám nějakou vásku. Budou ty křaky ve vodě. Tak to hodíme jinam. Zamotané zás. Tak. Jsou nějaké balvany ve vodě. To tak vypadá. Dáme změnit místo. Uvidíme, jestli přijde ještě někde ryba. Vrátil jsem se zpátky na molo. A uvidíme, jestli něco přijde. Thank you.
Vrátil jsem se na tohle místo. Zkusím to tu proházet. Vidíme, jestli tady bude nějaký pstruh. Teda pstruh, okoun. Jak při okoun, vole, ty to říkám. Jde to až tak jak stůkán, vole. Je aha. Tam. Arbus ty věte, jsem to říkal, vole. Je tam. To je nějak dlouhý, vole. Musím to hodit dál, nebo tady podél břehu. Štíku jsem tady chytil. Jo, Lukáš na to minule chytil štíku. Na ultralight. Tak snad já něco tež chytnu. Už tam byl. Byla to práva? Nevím, to by mi tam bylo, ale to byl záběrák od okouna. Teda záběr z oko. Hodím to tady. Ne. No to se ukáž. To teda moc nefunguje. Daj mi to! Vrať to! Hlavně nespadni tady. Od. Sklemola. No tak to se nepovedlo. Počkej. Hop. Kalo tady mi nebyly aj 35 a 40. Tady mám tak pědy vstalo po tom novém tady. Rozhoupím to. Hop. Co jde tam proky? Kámo, přímo do barelu. Co? Přímo do barelu. No, to je super. Už tam byl. To byla možná váska. Hodím to tady. To mi to láma, pozor. Co vidím, ne? Ale jako to, tam jde pod vodu jedno. Vrci do patavota na to. Tam pozadí jdeme ze strany ten barelu. Ta tady asi už nejsou, kámo. Tak to budeš tam a tam. Takže to je pro dnešní video vše. Děkujeme, že jste skládali video až do konce. Budeme rádi za každý like a odběr. A zase někdy u dalšího videa. Petru zdar.